Tak, krásný dobrý den, jmenuji se Honza Šulec a pracuji jako kouč a terapeut a možná někteří nebo některé z vás mě znáte z videí s Lenkou Procházka z pořadu Na gauči, kde rozebíráme různý témata, ať už v oblasti vztahu, seberealizace nebo celkově jako dobrýho pocitu. A s Lenkou jsme se dohodli, že i já sám natočím sérii videí, a to na téma, jak to vidí chlap. Protože já chlap jsem, my můžeme spolu vést s Lenkou dialogy, můžeme spolu vést rozhovory, ale napadlo nás, že by mohlo být pro vás zajímavý, kdybyste viděli ten čistě chlapský pohled na různý témata. Jo, budu vycházet čistě z toho právě chlapského pohledu, ale zároveň i z klientské praxe, protože pracuji jak s muži, tak s ženami. Těch žen je víc v rámci té klientské praxe, ale v poslední době mužů přibývá a tak, jak ženy řeší svoje témata, tak je tady nějaká druhá rovina toho, jak to vidí právě ti muži. Zároveň si myslím, že mám kolem sebe velice kvalitní kolektiv chlapů i mimo svůj pracovní život. Vidím, jak fungují ve vztahu, vnímám, co se jim třeba líbí, co se jim nelíbí. A pak tady jsou nějaké obecní nastavení, které my muži v sobě prostě máme typický a který vychází tak nějak z té naší chlapské přirozenosti. Protože i když třeba dneska někdo řekne, že to tak úplně není, tak realita je taková, že muž a žena jsou jiní, mají své odlišnosti, mají své rozdílnosti a je to dobře, protože jinak by nás to spolu vůbec nebavilo. Já jsem si na dnešek připravil první téma a to je, jaký chování žen nemají muži rádi při seznamování. Berme to jako seznamování na začátku, berme to jako takovou tu fázi randění. Nemluvíme tady o vztahu, nemluvíme tady, kdy už ty dva spolu nějakou dobu jsou, ale opravdu o těch prvních schůzkách, o takovém tom naladění na sebe a poznávání. Jo? Takže co se děje? Zase, co slýchám z klientské praxe, že často klientky dělají? Mnohdy si myslí, že to tak má být, přitom jim v tom není dobře, takže to je takový paradox, že dělají ty věci ne úplně ideálně a přitom jako je dělat nechtějí, ale mají pocit, že by je dělat měli, k tomu se dostaneme. A nebo co třeba dělají pod vlivem různých svých strachů nebo nastavení z minulosti. A myslím, že se u těch jednotlivých témat nebo bodů budu opakovat v tom, že zase a znovu se tam promítají různý naše emoční naprogramování z dětství, promítají se tam různý zkušenosti vztahové z minulosti a různý třeba obranný mechanismy, které v sobě máme a který vám, ženám, při tom seznamování blokují, aby to probíhalo líp, aby to probíhalo jako uvolněněji, hladčeji, efektivněji, abyste třeba toho partnera našli. Tak já tady mám takový seznam, takže pokud se koukám dolů, tak se koukám na ten seznam. Mám tady první bod, který mi přijde hodně důležitý a dneska je to typický, jo? Protože při seznamování v té současné době máme tendenci to všechno jako urychlovat a úplně jako nedávat víc jako šance, než nám přijde, že je akorát. Takový to, mám pocit, že ženy často mají nastavený nějaký vysoký filtr na toho chlapa, což jako je v pořádku mít nějaké své představy a nároky, ale my jsme v současné době hrozně přenárokovaní, nejenom muži, nejenom ženy, ale i muži. A skrz to, jak se nám vysílají různý ideály ze všech stran, jak by to mělo být, jak by to mělo vypadat, tak máme tendenci si vytvořit fakt jako mustr tisíce vlastností toho protějšku, abychom byli spokojení, abychom si řekli, jo, tak tohle je ten pravej. Jo, takže já doporučuji na začátku přemýšlet nad tím mužem, se kterým třeba jdete na to první rande, spíš z hlediska jeho potenciálu, než z hlediska toho, jestli mi tady a teď splňuje moje veškeré představy. Protože ono opravdu na té první zkusce to nejste schopná zjistit. Nebo naopak, pokud po první zkusce máte pocit, že to je tak prostě ten dokonalý chlap, co spadnul z nebe a že nemá absolutně žádnou chybu a že byste si ho nejradši vzala za manžela, tak to je taky jako výstražný znamení, jako pozor, abyste nespadla do nějaké jako extrémní idealizace. Ale teď spíš budu mluvit o tom druhým, jo? Nemějte tendenci hnedka toho chlapa jako outovat, jako to je na tom Tinderu, na těch seznámkách, hele, nelíbí, jdu doleva, nelíbí, jdu křížek, prostě. Přitom mnohdy jako ten chlap může postupně ukázat svoje kvality, které vy třeba v tu chvíli ještě nevidíte, ale spíš si všímáte toho, že třeba jako je nervóznější a to přece jako není pro mě, nebo že tam jako není hnedka nějaká bouřlivá chemie, jo, já jsem to tam prostě jako úplně neměla.
Ta chemie nemusí být super silná na začátku, dokonce pokud je na začátku super silná, tak to může být trošku jako zase varovný prst a zamyslete se nad tím, jaký byly vaše minulý vztahy, když ta chemie byla od začátku totálně bouřlivá. Ono to potom mohlo víc do druhého extrému a často tyhle ty vztahy, které začaly extrémně bouřlivou chemií, tak končily třeba manipulací. Jo. Každopádně měli byste tam vnímat samozřejmě u toho muže nějaký potenciál. Pokud tam budete vnímat, hele, jako tady to nejde, tady přes tohle nejde vlák, on je úplně, prostě tam není nic, tak to je jasný, tak to nemá cenu a rozloučím se a jdu dál. Ale pokud si řeknu, hele, ten chlap něco tam je, něco na něm jako je, sice to není úplně jako ideální od začátku, ale když se na sebe nacítím, tak vnímám, že by tam mohlo se odkrývat něco zajímavého dalšího. Dejte tomu šanci. Neskoušejte to hned jako nextovat, neskoušejte to hned posílat dál, protože potom můžete být překvapený. Já mám dost už zkušeností z klientské praxe od žen, které měly dřív tendenci hodně jako jít po té dokonalosti už od začátku. A pokud ten chlap nesplňoval nějaký ty předpoklady, tak ho outovali. Ale ono to svým způsobem byla nějaká obraná reakce, bylo to nějaký naprogramování negativní, kterým se jim tam projektovalo. Hodně to vycházelo i z náročnost samu na sebe. A když jsme tohleto vyléčili, tak najednou začali zjišťovat, že se seznámili třeba s mužem, kde to od začátku nebylo úplně bouřlivý, jo, jako nebylo to nějaká extra bomba, ale on byl milej, bylo na něm vidět, že je inteligentní, dalo se s ním bavit a cítila jsem, že jako nějaký potenciál tam je. A on se pak třeba ozval a já jsem si říkal, jo, dám tomu šanci. A hodně to bylo o tom, že ty ženy vyléčily vztah samu k sobě a tady je už nemělo extra co jako potom negativního překvapit a tu postupnost toho napojování se na ten protějšek vnímali jako něco jiného a něco vlastně příjemného a takového skoro až pro ně přirozenějšího v té rovině sebelásky. Takže doporučuji, pokud vnímáte u muže potenciál, nebo respektive přemýšlejte spíš o tom muži z hlediska potenciálu, než z hlediska toho, jestli tady a teď na té první schůzce nabízí ten ideál. Tak, to by bylo první. Druhý, co my muži vnímáme, neberte to nějak jako útočně, ale my muži jsme prostě vizuální a pro nás je důležité, aby se nám žena na začátku líbila. A je to úplně v pořádku. Je to prostě primární motiv. Pokud muž říká, že ne, že to pro ně není důležitý, tak to je hodně nesebevědomý muž. A nebo lže. Ale pro muže, pro zdravě nastaveného chlapa je primární, aby se mu žena vizuálně líbila. A vizuálně ho bude přitahovat žena, která působí žensky, která je upravená, která je voňavá, která je hezky oblečená. Takže věřím, že pro spoustu z vás je tohle úplný automatismus a možná si říkáte, proč to zmiňuju, ale stejně, jako dobrý to zmínit, protože taky se setkávám v klientské praxi, že někdy ty ženy třeba mají strach tu ženskost projevit. To je potom jako hlubší záležitost. A obranný mechanismus si můžou nastavovat ve stylu, ale on by mě měl brát takovou, jaká jsem. A já, když budu potom s ním žít, tak taky se nebudu doma malovat. Jo, to je všechno pravda, ale když jdete na první rande, tak ta upravenost, ta vůně a taková ta ženskost by z vás jí směla, protože nám mužům se to líbí. Já si myslím, že vy taky máte po muži nějaký nároky v tomhle směru. Je to v pořádku, stejně tak pro nás je tohleto prostě důležitý. A tím přejdu plynule do dalšího bodu, který zas až tak pro toho chlapa důležitý není. Zatímco ženy mají pocit, že to je alfa omega a to je nějaký váš výkon. Často jsem se setkával v praxi s tím, že klientka probírala svoje rande a říkala, ale já mám pocit, že on třeba jako je profesně vejš, nebo je, jako je vzdělanější a já mu jako nemusím v tomhle stačit a jako mám tendenci potom jako být perfektní třeba v nějakých těchto oblastech, snažím se vypadat jako chytřejší nebo schopnější a podobně. Prosím vás, jako chlap tohle nemá primární. Chlap primárně vás nebude hodnotit podle výkonu. Chlap je ve výkonové rovině, to ano, jo, protože tak to je, ale ženu hodnotí hlavně podle toho, jak je pro něj příjemná, jo, jak se s ní cítí, jestli se mu ta žena líbí. Chlap chce ženu, se kterou se bude cítit dobře po stránce intimní, která ho bude přitahovat a která bude milá a bude mu zajišťovat takový to teplo. Jo.
To neznamená zase, abyste to hnedka nebrali, takže říkám, že žena má být půjčka doma, to vůbec. Pokud se seberealizujete, je to jedině dobře, protože seberealizace vám dává sebevědomí, vaše zdroje vám dávají předpoklad jako nezávislosti v tom vztahu, což je dobře, ale vy nemusíte být na stejný úrovni třeba ve vzdělání, ve společenském statusu nebo ve vydělávání peněz, to není potřeba. A opravdu se setkávám s tím, že ty ženy mají pocit, že by měly a znervózňuje je to, a potom zákonitě se jako uzavíráj, anebo naopak jdou do nějaký soubojovosti a to ten chlap jako to pro něj není příjemný, to nepotřebuje. Vemte si to, že i máme tady takový paradox, že ženy často mluví o tom, že chtějí muže, ke kterému budou vzlížet, který ho budou respektovat a respektovat ho primárně budete proto, jak je schopný se postarat, jo? Jak se realizuje, jo? To jsou prostě evoluční věci. No ale zároveň, pokud se toho budete bát, tak buď si budete teda přitahovat do svého života muže, který budou pod tu úroveň a nebude tam ten respekt, anebo se zavřete vůči chlapům, kteří třeba tu úroveň tam mají, takovou tu jako jo, hele, tak to se mi líbí. No jo, ale mě to vyvolává strach, že nejsem dost dobrá. Ne, o tom to vůbec není. My vůbec po tomhle nejdem, jo. Pro nás je důležitá ta ženská rovina, ta ženskost, aby jsme se s ženou cítili dobře a dělá nám to dobře, když v něčem jsme trošku lepší. Stejně tak jako ženám, vám dělá dobře, když ten muž je v něčem trošku lepší. Je to přirozený a úplně jako nenechte si namluvit současnou dobou, že jsme stejně. Je to prostě jiný. Žena je v něčem slabší a v něčem je silnější ten muž a je to dobře. Stejně jako zase v něčem je ta žena schopnější, silnější a ten muž třeba ne tolik. A vzájemně se to doplňuje, proto tam je ta polarita a ta přitažlivost. Jo. Takže tohle se nebojte, není to o vašem výkonu. Zase to plynule naváže na to, abyste při tom seznamování byli bezprostřední, uvolnění. Abyste tam nešli s tím, že jdete toho muže vyslýchat skrz nějaký kontrolující otázky, jestli vám třeba v budoucnu neublíží. Jo? Je to takový jako častý, jako já tam jdu zjišťovat, jak to má jako s budoucností, jak to má s rodinou. To jako nepatří na první zkusky. Já vím, že jste mohli prožít různý zranění, že jste mohli prožít různý lži od mužů. Ale zkuste jako si tu první zkusku užít, jako když vám bylo třeba 16. Čistě si nacitovat toho člověka, čistě si ho navnímat, jestli ta lidská stránka, jestli vy dva jako lidi můžete vedle sebe bejt, můžete vedle sebe sedět, jestli si můžete povídat, jestli tam cítíte nějaký energie. A ono samozřejmě ta konverzace s tím se plynule bude vyvíjet. Ale ne, abyste měla předem nastavený mustr nějakých 12 otázek, který on musí zodpovědět tak, aby prošel tím filtrem toho, ano, to bude dobrý, to bude bezpečný. Protože i kdyby tím filtrem prošel, tak to stejně nic nezaručuje. Pořád to jsou jenom jako v odpovědi. Pokud máte tendenci těchto výslechů, zase je to nějaká vaše obraná reakce, nějaký mechanismus, je dobrý na sobě pracovat v tomhle směru, ty zranění si vyléčit, vyřešit si své emoční naprogramování, nastavení, vyřešit si v tomhle směru vztah s tátou, s mámou, bývalý partnery, tak abyste šli do toho seznamování takový jako uvolněnější, víc hravější, jo, v tomhletom směru. Pracuju se spousta klientkama, kterým se to podařilo a pak vnímali, že do toho seznamování šli jakoby víc za sebe. To je další věc, jo. Vy tam nemusíte přijít jako perfektní superman, respektive superwoman, jo. Jasně, upravená, voňavá, jak jsem říkal, to k tomu patří, ale vy tam nemusíte přijít s výčtem svých superschopností, který máte sepsaný podle Excelové tabulky. Tohle prostě není potřeba. Jděte tam přirozeně za sebe, jděte tam s tím mindsetem, jdu se seznámit, jdu to nechávat jako proudit a jdu tam taková, jaká jsem, jo, autentická. Já vím, že to není lehký a nějaká ta nervozita k tomu patří a pokud tam je ta nervozita, tak to klidně můžu říct, já jsem celá nervózní, jo. A ono to tak jako prolomí ty ledy, je to pak takový uvolnění. I tomu muži pomůžete, protože ten chlap na druhé straně je možná taky nervózní. A vy taky určitě budete chtít, aby ten chlap tam byl autentický a aby tam nešel vytvářet nějaký jako super prezentace sama sebe v tom dokonalém módu a přitom ono to tak úplně být nemusí. Zase si vzpomenu na jednu klientku, která, a to je opravdu zajímavý příběh, nikdy neměla online seznamku a pak si ji vytvořila a šla na rande s mužem a je to žena, která na sobě už pracovala několik let a opravdu se posunula. A ta právě říkala, že poprvé v životě šla na rande s tím, že tam jde čistě za sebe. Hele, já tam nebudu nic hrát,
Nebudu se tam prezentovat v jiném světle, jaký extrémně úspěšný super manažerky, super ženy v domácnosti, sportovkyně, meditace, yoga, x dalších jako věcí. A prostě tam jdu za sebe a ono to nějak jako bude plynout. A to rande se přetavilo ve vztah a ten vztah v zásnuby. Zní to jako pohádka, ale je to realita. Pokud to ta klientka poslouchá, tak ví, že to je voní a zdravím jí. Každopádně takhle to jde. Je to samozřejmě nějaký proces práce na sobě, do tohohle modu se dostat. Ale já vám to tady říkám proto, abyste vnímali, co je vlastně to zdraví v tom seznamování a co je ten mod, který vám samotným bude dělat příjemně a pak zákonitě těm mužům. To je další, jo. Jako pokud mám v sobě nastavení, že nemám ráda chlapy a mám z nich třeba strach, nebo mám vůči nim nějaký odpor, respekt, to jsou podvědomí vzorce, které v tomhle směru ovlivňují, promítne se to do té zkoušky. Můžete tam jít s tím, že se bude muset chlapeček hodně snažit, aby vůbec jako něco bylo. Nebo já mu to tam ukážu, jo, já se tam nějak předvedu. Takový ten jako bojovný mod hned od začátku, jako proč. Je jasný, že když se pak proti vám sedne nějaký chlap, který bude působit arrogantně a bude nepříjemný, tak je podle mě úplně OK říct, no hele, tohle se mi nelíbí, tenhle způsob chování, klidně třeba i odejít. Ale nenastavujte se do toho bojového módu, taky to často slýchám, kdy ta žena tam jde už s tím, že mu jako ukáže a že jako ona půjde vejš a že ona nějakým způsobem třeba poníží. Není to potřeba, je to zbytečný a zase jako pokud tam je nějaká vyrovnanost a dostatečná míra sebelásky, tak tohle nebudete mít zapotřebí. A další věc, co mě tam napadá, a s tím jsem se třeba i já setkal, když jsem randil ve svém období, často ženy měly tendenci jako uměle zvyšovat svoje sebevědomí tím, že tomu muži prezentovali, jak o nich stojí ty davy těch chlapů, jo? Jako uvědom si, koho tady máš před sebou, já jsem prostě tady polobohyně, tady mi prostě davy mužů stojí před barákem fronty a jeví o mě zájem. Jo, samozřejmě to říkám trošku expresivně s nadsázkou, ale ten princip, pokud to některá z vás dělala, tak asi mi rozumíte, jo. Zase, je to nějaká snaha zvýšit svoji hodnotu, zase to plyne z nějaký nejistoty, ale jak to bude působit na toho chlapa, jo. Vemte si, že by tohle to dělal chlap, aby vám tam začal prezentovat, ale tadle mi píše a tadle o mě stojí. Je to hrozně umělý, je to... Působí to tak, že buď si toho chlapa uzavřete, protože si řekne, no tohle nejsem zvědavej. Citlivější chlap si může říct, aha, no tak jako já do žádných tady soubojů s tisíci konkurenty nechci. A někdo si prostě jenom řekne, tak když máš tohle zapotřebí říkat, tak pro mě to v tuhle tu chvíli ztrácí zajímavost k tobě, protože seznamování by mělo být o nás dvou. O tom, že se poznáváme na té energetické úrovni, že se poznáváme v rámci komunikace, sdílíme. Ale ne o tom, že se mě tady budeš snažit stavět do nějaký nejistoty skrz jako nějakou uměle prezentovanou svoji hodnotu. To fakt jako není to nic sympatického. Poslední věc, co mě tam napadá, je takové to sdělování své minulosti se snahou přehodit tu zodpovědnost za vlastní spokojenost na toho chlapa. To jsou taky podvědomí věci, nemusíte si to ani uvědomovat. Ale často to ty ženy dělají, které jsou zraněné, že začnou vyprávět tomu muži, jak jim různí muži ublížili v jejich životě, jak třeba se po rande pak už neozvali, nebo se s nima vyspali a pak se neozvali. A že doufají, že ty to neuděláš, jo. Jo, že už jako na tohle nejsem zvědavá, už se hodně hlídám. A třeba na první zkusce tam otevírají takovýhle citlivý věci. Jo, zase není to úplně šťastný. Pokud v sobě máte tyhle ty zkušenosti spojené s různými zraněními, pracujte si na tom sama, snažte si to sama jak vyléčit. Na tohle je vždycky času dost v rámci dalšího sdílení. Samozřejmě, když ten vztah nějak se postupuje, nějak se prohlubuje, tak ty jedinci odkrývají třeba i ty karty z minulosti, ale nepatří to na první schůzky. Vytváříte tím tlak na toho chlapa podvědomě. On bude cítit prostě tlak, bude cítit zodpovědnost. Pokud to je chlap, který je empatický, tak si začne přebírat zodpovědnost a začne to třeba blokovat, jo? Protože empatický chlapy mají tendenci přebírat zodpovědnost a pokud vy to na ně naložíte takhle hned na začátku, jak je tím můžete vyděsit, může si říct, tak to já jako nebudu riskovat tady, že někomu ublížím, nebo prostě jako nechci to. Pokud to budou superlovci, bude jim to stejně jedno, jo? Ty mačo chlapy, pokud máte tendenci si cyklit chlapa, který je jako v nezdraví, silný mužský energie, ale nezdravý, tak tam se vám to stejně napotvrzuje, protože mu to bude jedno
a možná hrajete na jeho strunu, že vám začne ve velký míře slibovat, že tohle se s ním nestane, protože on je takovej, ale to jsou pořád jenom slova. Takže spíš to je zase o nějaký tý vzájemný energii. A navíc pokud tam máte nějaké zkušenosti negativní z minulosti, tak už tam můžete spouštět nějakou kontrolku, nějaký vnitřní radar, intuice, která vám říká, a tak tady tohle mi nějaký podezřelý, tohle mi nějaký divný, jo. Takže abych jako nemluvil jenom o tom, jak to nemá být, tak opravdu ty prvotní seznamování vnímejte to spíš jako takovou z hlediska té hravosti, z hlediska té lehkosti, z hlediska toho naciťování, navnímávání. Je jasný, že potom, když chceme budovat vztah, tak přijdou na řadu i racionální otázky, ale na to opravdu na začátku, na to je čas, jo. Na začátku by to mělo být o nějaký zábavě, o nějaký pohodě, o nějakým poznávání. Je to takovej jako odlečený tanec, jo. Nemělo by to být v té nějaký extra logice, jo. A věřte tomu svýmu mechanismu, že zároveň rozpozná, pokud by se to dostávalo někam, kam nechcete, jo. Věty typu, já nevím, po 4 hodině povídání, věty typu, no, ale nemyslíš si, že jako něco bude a podobně. Jako to tam nepatří, to je úplně zbytečný, to není to, co chlap chce slyšet. Je jasný, že pokud se po vás ten chlap začne za nějakou dobu jako sápat doslova, takže mu nastavíte hranici, když se na to necítíte, to je úplně OK. Ale jako zbytečný zabíjení nějaký spontaniety a nějaký bezprostřednosti toho seznamování, to je něco, co nebude bavit vás ani toho druhého, jo, ono vás to taky jako nebaví. Takže bezprostřednost, spontánnost, uvolněnost, hravost. A říkám, abyste v tomhletom modu mohli být, tak je dobrý jako se podívat na svý zranění z minulosti, pojmenovat si je a začít s nima pracovat, jo. Protože oni se jinak s váma táhnou a jde to ruku v ruce s tím, jak se projevou i při tom seznamování. Tak super, já doufám, že se vám video líbilo, že jste si z toho něco odnesli, nějaký zajímavý poznatky. Kdyby vás napadaly nějaký témata k tomu, respektive otázky nebo názory, určitě pište pod komentář. Zároveň, kdybyste chtěli pomoct v oblasti sebelásky, v oblasti toho, jak se uvolnit i do toho, abychom si ty nezdravý mechanismy, které nás blokují od uvolněného seznamování, sebou nenesli, abychom je oslabili, ozvěte se. A rád vám s vašimi tématy pomůžu. Dneska už vám jenom popřeju krásný den a co nejpohodovější seznamování. Mějte se hezky.